Násobení číslem 3, strana 13, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte, porovnejte a napište odpověď. Výsledky znázorněte na osách. Přečteme si zadání slovní úlohy. Zdeněk měl 8 korun, Pepa měl o 3 koruny více než Zdeněk, Dán měl třikrát více korun než Zdeněk, který z chlapců měl nejvíce korun zápis. Takže tady je těch údajů více, budeme si je snažit pozorně najít. Zdeněk. Zdeněk měl 8 korun, zapíši 8, najdu na jeho ose, Zdeněk, 10, 9, 8, to je sem, zapíši 8, vemu si pravítko a pravítkem obtáhnu přímo, pomocí přímé čáry. Tak, pravítko odsun. hezky. E, Pepa, o tři korunu více, informace je zde. Zapíši, o tři více. Takže kdyby měl stejně jako zdeně, tak je to osm, ale on měl o 1, o 2, o tři více. Výborně, a už přemýšlejte nad příkladem. Tak. Kolik to je? Čili začínáme od Zdeňka, protože měl o 3 více než Zdeněk. 8 plus 3 rovná se, a na ose je to jasně vidět, 11. Takže tady si zapíšeš 11. Dan. Dan měl 3 krát více. 3 krát více. Jak to bude vypadat na číselné ose? Takže třikrát více než zdeněk, takže to je 8. Když přidám dalších 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak to je dvakrát více. A když přidám ještě jednou 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak je to třikrát více. Takže jednou, dvakrát, třikrát více, pravítko dáme pryč, tady jsme si malinko čárli, tak si to vygumujeme a jedeme dál. Takže kolik to je? Ten dan třikrát více, čili než zdeněk, začínám od osmičky, krát více násobím, tři, tři, rovná se 20. 4. Je to tak na číselné ose 10, 20 a 4 k tomu. 24. A co my máme zjišťovat? Který z chlapců měl nejvíce korun? Takže porovnáme. Jeden měl 8, tady, další 11, čili 8 je menší než 11 a to je ještě menší než 24. Jasně, to vidím tady na těch číselných osách. Čili který z chlapců měl nejvíce korun, čili nejvíce je 24, tady, tady komu pak 3, 24 Danovi. Takže Dan, nejvíce korun měl Dan. A nebo Dan měl nejvíce korun. Zkusíme to takhle. Dan. Dan, velké d, Dan. Měl m S háčkem, ne mel, ale měl i c. Nejvíce, nejvíce korun. Ko run. Tečka na konci věty. Tak tady toho bylo hodně. Všude máme zapsáno, vypočítáno, porovnáno, na osách znázorněno. Vy to klidně můžete udělat barevně. Tak se do toho puste.